Jaký byl rok 2020? Co se podařilo a nebo naopak nepodařilo? Na to jsem se zeptal starosty Moravského Žižkova Josefa Osičky. Rok 2020 byl takový trošku komplikovanější, ale musíme se na svět dívat pozitivně a myslím si, že i na to, co všechno se uskutečnilo negativního, tak se samozřejmě uskutečnily i pozitivní věci a tak se na něho budeme dívat. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? My jsme v letošním roce významně snad skoro dokončili všechny chodníky v obci, jejich opravu teda, pardon. A podařilo se nám získat dotaci na opravu chodníků na hřbitově, nebo na první etapu, což považuji za hodně velký úspěch, protože jsme s tím moc nepočítali. Dále se nám podařilo opravit parkoviště u pošty a mnoho takových drobných činností, které ten život v té obci zlepšují. Co se naopak nepodařilo uskutečnit? Nepodařilo se nám uskutečnit, chtěli jsme ještě v letošním roce zrealizovat opravu komunikace, ale vzhledem k tomu, jak bylo načasování, tak jsme k tomu museli přistoupit až na jaro roku 2021. Už jsme připraveni na to jenom to spustit, záleží, jaký bude počasí. Jak hodnotíte minulý rok pohledem volebního programu? Náš volební program si myslím, že máme sestavený podle toho, co skutečně a reálně jsme schopni zajistit a jsme schopni zrealizovat jak z hlediska financí, tak z hlediska nějakých přání občanů. Je fakt, že některé věci nám třeba komplikuje současná situace s fungováním úřadů jakoby takových na vydávání povolení, které stěžuje covidová doba, ale myslím si, že tak toto nějak jakože jsme schopni nějakým způsobem dotáhnout a plnit tak, jak jsme si to přáli. Pokud se vás v příštích letech, třeba za 10 let, někdo zeptá na rok 2020, co vám první vytane na mysli? Toč nevím teda. Tak rok 2020 samozřejmě ovlivněný hodně covidem, takže to bude asi to, co nás tak jakože vytáhne, ale ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak myslím si, že si můžeme říct, že jsme třeba pokročili v tom, že jsme se rozhodli, že budeme dělat přístavbu k základní škole a rozjeli jsme projekt, který nadchl spoustu nejenom občanů, nebo zastupitelů a občanů. COVID je a asi dlouho bude tématem, který bude společností rezonovat. Jak se tato nemoc projevila v Moravském Žižkově? Tak samozřejmě ve vztahu k obyvatelstvu, zejména na jaře, to bylo velmi takové zvláštní, protože nikdo nevěděl, co nás čeká, co, jak bude. Těch informací bylo strašně málo a byla to taková nejistota. Samozřejmě nám v té době byl největší problém sehnat dezinfekční prostředky, nějaký ty respirátory a roušky, bylo toho strašně málo, takže tam to bylo docela ve vztahu k občanům, jsme se snažili zabezpečit jim teda dezinfekční prostředky ve spolupráci s ostatními starosty. Podařilo se nám sehnat i respirátory a tak nějak jakože vybavit ty naše občany, připravit je na to. Pak přišla doba takového rozvolnění, to si myslím, že lidé jakoby hodně rádi přijali. Podařilo se nám teda, aby proběhly hody. A ten podzim už byl takový, že tam už nám to začalo dopadat, kdy nám začínali i umírat lidi s covidem a myslím si, že dneska se lidi, sice to tak nevypadá, ale bojí se, protože nikdo neví, co, jak to bude dlouho trvat. Takže na pohled občanů si myslím, že je to takhle. Jak se nemoc projevila vlastně v podnikatelském sektoru fungování služeb ve vaší obci? Tak v naší obci těch podnikatelských subjektů není až tolik, myslím si, aspoň co jsem byl v kontaktu s podnikateli, tak ty běžné provozy, které nedochází tak hodně do kontaktu s obyvateli nebo s klienty, ale spíše to na fázi nějakých dodavatelských, tak tam to probíhalo, myslím si, že uspokojivě. Asi největší dopad na to dopadly restaurace, náš pivovar, tady restaurace, penziony a tady to ubytování, který s tím asi souvisí, takže tam ta ztráta bude asi obrovská. V rámci toho mě napadá otázka, jak jste vlastně pomohli podnikatelům a občanům překonat toto těžké období?
Občanům jsme samozřejmě se snažili sehnat dezinfekci, nabídli jsme možnosti v případě, pokud by byli pozitivní, tak jim zabezpečit nákupy, pomoc vlastně v tomto, kdyby neměli si to jak zabezpečit, takže obecní úřad byl na to připravený. No a u podnikatelů to je horší, tam my jsme žádný dotační prostředky vyčlenit na tuto činnost nemohli, snad jenom jsme se snažili neomezovat tu spotřebu. Pošta, která patří pod naše křídla, tak jsme zabezpečovali dezinfekci a dezinfekci celého prostoru. Do místní samoobsluhy v době, kdy neměli možnost zehnat dezinfekci, tak jsme jim poskytli dezinfekci, aby občané se mohli dezinfikovat. Jak dopadla tato doba covidová na fungování úřadu, spolku i vzájemných vztahů? Já bych začal od konce. Vzájemné vztahy jsou samozřejmě narušeny, protože se lidi nemohou setkávat. Nejvíce to dopadlo na události společenské, nějaké kulturní, sportovní, kde byli lidé zvyklí se setkávat. Tam byl obrovský dopad na to jakoby negativně. Z hlediska úřadu my jsme se snažili teda zabezpečit úřad stabilně, aby byl otevřený neustále. I poštovní přepážku jsme nechali, aby jsme nic neomezovali. Samozřejmě určité omezení jsme museli dodržet na základě nařízení vlády, které jsme obdrželi. Jinak v podstatě úřad jako takový, pracovníci obecního úřadu byli přítomní neustále a snažili jsme se zachovávat a vlastně lidem vycházet vstříc to, co potřebovali, aby nebyli omezeni nějakým způsobem. Tak a teď taková zajímavá otázka, co vám COVID dal a vzal? Já myslím, že nás COVID ponaučil, že nejsme páni na tomto světě a že i taková věc neviditelná dokáže ovlivnit život mnoha lidem. A co nám, to nám si myslím, že dál, a co nám vzal, tak je možná dneska to, že nemáme možnost se setkávat a určitě si to spousta lidí uvědomuje, jak to chybí, ten sociální kontakt. Jaké jsou pro vás priority do následujícího roku? V následujícím roku máme dvě zásadní, ty nejvýznamnější priority. Chtěli bychom pokročit ve vybudování stavebních míst, aby jsme mohli rozšířit obec. A druhou prioritou je přístavba k základní škole, kde očekáváme teda novou kuchyň s jídelnou, aby jsme to mohli zmodernizovat a uspokojili všechny děti a občany obce. V jaké výši budou poplatky v příštím roce? No, na poplatky na nás docela dolehl nedávno schválený zákon o odpadech, který nám bude postupně několik let navyšovat poplatky do výší, které ještě nejsou úplně stanoveny, když se dají lehce dopočítat. Bude to pro nás trošičku komplikovanější ke zdražení. Asi budeme muset přistoupit tak, jako všechny ostatní obce. V příštím roce budete chtít změnit fungování úřadu, popřípadě zaměstnanců? Úplnou změnu neplánujeme, ale chtěli bychom umožnit našim obyvatelům nebo potenciálním návštěvníkům úřadu možnost objednat se v objednávkovém systému, který už dneska máme předpřipravený, a chtěli bychom ho po novém roce spustit, jakmile se domluvíme s dodavatelem, aby to fungovalo ku prospěchu obou stran. Jak bude fungovat ten objednávkový systém? Občan se přihlásí na naše stránky, vybere si aktivitu, kterou potřebuje, a vybere si čas, ve který by chtěl navštívit úřad. Nám sem přijde jeho e-mail, vzájemně si potvrdíme výměnou e-mailu, že ta schůzka proběhne. No a pak přijde na to domluvený čas a bude obsloužen přednostně. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do roku 2021? Tak já bych si chtěl předsevzít, abych začal sportovat, protože se s přibývajícím věkem to jde na mě vidět, že málo sportuji.
Takže to je moje hlavní předsevzetí. Kouřit už jsem přestal, takže to už taky. A pití si nechám asi. Chtěl bych poděkovat zaměstnancům obecního úřadu, prodavačkám, hasičům, dobrovolníkům. Chtěl bych poděkovat i učitelům na základní mateřské škole za to, jak bojovali nebo jak se zapojili do boje s koronavirem a celkově s přístupem k tomu. A zároveň bych chtěl poděkovat občanům za to, že dodržovali vládní nařízení. Milí spoluobčané, dovolte, abych vám do roku 2021 popřál hodně zdraví, štěstí, lásky a spokojenosti. A zejména bych vám chtěl popřát, aby jsme se mohli setkávat v roce 2021, tak jak jsme na tomu byli zvyklí v době před covidem.